Mi řekni, jak může někomu dávat kasino takovýhle peníze a nic z tohoto kasino nemí. Ne kámo, protože to prostě funguje jako reklama, kámo. To je jako když si dá prostě Lays, si dá do televize brambůrky, taky nepočítaj s tím, že hele, dáme tam teďka brambůrky a ty musí to koupit minimálně milion brambůrek ten den, jinak to prostě nevychází a není to prostě budování brandu, ne, vy zase opice s***ný. Co děláte kup reakce? Mě říkají, že jsem hloupej, kámo, mě tam dali, že jsem hloupej, tohle jsou prostě před já se omlouvám, ale já se bude to stejně prostě kámo, je to jo, argumentu. V jakýmkoliv videu, v jakýmkoliv případě kámo, tyhle lidi se mnou nemají nic společného.